deuxième. Il fait prêt. Dobrý večer. Zdravíme všechny, které nezajímá tenis a kteří přišli tím pádem na dnešní představení. Dovolte, abych vám představil naši... Víme. Cože? Víme. My víme, 5-5. Nemusíte nám hlásit každý míč, zajímá pouze výsledek jednotlivých gemů. Dovolte tedy, abychom se přeci jen částečně věnovali tomu představení, které dnes bychom tady rádi s vámi sehráli společně, tedy ten improvizovaný kousek, konec konců, nešťastný návrat. Tak je to ve složení, jako vždycky, účinné trio, rytmický background, údery, dobicích, božský rytmus, tep, srdce, Zdeněk Konopásek. Lahodné harmonie, jemné rozechvění strun, arbitr elegance, monsieur Pierre Lachaise. A já na podporu včelek a čmeláků vystupuji v pruhovaném čmeláčím včelkovském oděvu a používám označení Jaroslav Dušek. Technické zázemí zajišťují pan osvětlovač Viktor Zborník a pan zvukař Dan Krucký. Představení bude mít přestávku, při které můžete využít služeb našeho baru anebo zátiší našich toalet, kde můžete odložit to, co jste v baru načerpali. Pustíme se tedy do díla bez nějakého velkého otálení. Dnes víte, že proběhlo částečné zatmění slunce, snad jenom 1/5 byla tedy zatemněna, zakryta měsícem. A ti pozorovatelé, kteří neoslepli, nám podávají zprávu o tom, jak to bylo opravdu krásné a zajímavé. Vzhledem k tomu, že jsme sledovali část semifinálového utkání mezi Barborou Krejčíkovou a paní Sakariovou, zástupkyní takového klanu čarodějů z Řecka, mohli jsme vidět, že ono zatmění slunce mělo vliv i na kvalitu hry obou hráček, kdy se takzvaně na hrubý pytel přišila hrubá záplata, takže ty všechny čachry magické řecké, které byly provedeny tou skupinou čarodějů v hledišti, se nakonec možná obrátí i proti samotné jejich svěřenkyni. To ještě nevíme, nechceme předjímat, i když výsledek, jak víme, ve vesmírné Akáše už je známý. Kdybychom se tam podívali, můžeme říct, jak to dopadlo. Bára! 6-5 ještě není konec snad. Počkejte, oni poslední set vlastně musí hrát o dva, že jo? Tam tiebreak se nehraje. A vede kdo? No Bára. Naše! Bára. Vede! Bára! A ne ta jejich! Tak samozřejmě můžeme sem donést počítač a pustit vám to, že jo? A můžeme se na ty závěrečné gemy společně podívat. A my je odborně okomentujeme, což by mohlo být přínosem pro světový tenis. Tak tedy, než utkání skončí, se budeme připravovat na to samotné představení. Nešťastný návrat, konec konců. Návrat přece je návrat. Tak proč nešťastný? Protože někdy návrat, například když se vrací, tedy... Něco takového ne úplně blahého? A když se vrací ti argonauti přece, tak vyvěsí omylem tu vlajku v obrácení. A dojde k nešťastnému návratu. Znamení je přečteno naopak. Místo jaksi toho dobrého znamení je to čteno jako špatné znamení. Pany jsou popraveny. A šťastní navrátivší se proměňují v nešťastné po svém návratu. Ano, ale je ta otázka, z jakého pohledu se jedná o šťastný nebo nešťastný návrat. Kdo jsou ti naši a kdo jsou jejich? Tak. Ve světě, kde jsou naši a jejich, samozřejmě šťastný návrat se musí týkat našich. Nemůže se týkat jejich. No to ne. Pokud dojde k jejich šťastnému návratu, to je z našeho pohledu nešťastný návrat. Pro nás je návrat nešťastný.
Takže zřejmě jde o nějaký návrat někoho úplně cizího. Někoho vlastně by to nám nepřirostl k srdci. Možná jde o nějaký návrat vlastně úplně nějaké neblahé energie, která opustila kdysi nás. Je to třeba, může to být i návrat, nevím, nějakého agresivního, opilého otce do rodiny. Návrat něčeho, o čem jsme se domnívali, že už jaksi jsme toho zbaveni. Je to pravda, možná, že by bylo přesnější, kdybychom název dali nešťastný comeback. Nešťastný comeback by byl ještě asi silnější. Silnější. Název by byl světovější. Přišli by i cizinci do hlediště a nebyli by tu jenom naši. Ano? Tady samozřejmě máme výhodu, že jsme tady jenom my naši. Jsme tu mezi svými. Jsme tu mezi svými. I když někteří jsou maskováni a nevíme přesně, kdo je kdo. To se jistě ukáže v průběhu večera. V průběhu večera možná, že tváře vystoupí. Nemyslete si, že o vás nevíme. Možná se skrýváte, ale budete odhaleni. Je to vlastně důsledek probíhající apokalypsy. Tedy onoho odhalení. Kdo vlastně pokálel psa? A nebo pokálí psa vlastně? Zdá se, že psa pokálí A. A pokálí psa. Argonaut? Argonaut. Andrej? Který šel... Vydal se pro zlaté... Houno? Pro zlaté houno? A domnívaje se, že se vrací šťastně se zlatým hounem? Vyvěsil hnědou vlajku. Vyvěsil hnědé trenýrky za hnědlé. Což nebylo přijato obcí úplně s tou nejveselější notou. Zejména ženy byly skleslé. Slipy se totiž mají měnit alespoň o Vánocích. Je důležité na Vánoce složit věčné slipy. Je to podmínkou dalšího šťastného roku. Nejpozději do nového roku. V našem klášteře docházelo k výměně spodního prádla každý týden, když jsme si ho prohodili. Samozřejmě o nějakých treclích jsme neměli ještě ani ponětí. Měnila se kutna. To bylo tak to jediné, co v našem klášteře bylo povoleno jako oděv. Pak se objevil vynálezce. Pokrokový vynálezce, který přišel s tím, že vlastně v zadní straně kutny se vykutal otvor a byla tam jenom taková nášivka na suchý zip a ta se měnila. Byl to vynálezce suchého zipu, pokud je to dostatečně jasné. Byl to sucha zipa. Leoš sucha zipa. A v jeho vynáleze pokračuje jeho syn David. Ano. Někteří avanturisté potom ten otvor přidělali i dopředu. Ovšem, tam zip nebyl vždycky suchý. To platilo pouze do doby, než olympijský výbor zakázal sex nejenom na olympiádě, ale i v klášterech, kde do té doby hojně bujel. Netušili jsme, že by v klášterech byl sex nějak omezován. Jak jinak by člověk v klášteře vydržel? Samozřejmě. Klášter je místo lásky. Nekonečného obcování se samotným Bohem. A to není k smíchu. Ne, ne, ne. Nikdo nemohl mít lepšího manžela než Ješu. Cože? Než Ješu. Jo, už jsem... Já jsem... V první chvíli... Zhrub. Mě totiž nejdřív napadlo... Ne, no, nesmí být vyslovené, já chápu. Proto je ta výslovnost. Já jsem chtěl říct, že nikdo nemohl mít lepšího manžela než Ješua. Ale zdálo se mi, že jak si o tom by měl rozhodovat samotný Ješua? No, rozhodovat. Kolik manželů je dobrých? Nechtěl bych hovořit tady za Ješu. Hovořím za nás, za prosté opaty. Hovoří opatrně. Každý z nás měl toho nejlepšího manžela. Ješu. Nesmírně
uklidňujícím způsobem vydáváte tak krásnou hudbu, bratře Opaté. Vychází z mých útrop. To je síla modlitby. Slyšíme zvuky trávení představeného. Lilek byl dnes obzvláště chutný. Dnes před obědem došlo k chytání lilků. Říkali jsme tomu chrámové rugby. A ten z mnichů, který nejlépe uchopil lilek, ho mohl trávit. Tím se lilek proměňoval v podstatě v takový štafetový kolík. Při každém dobrém úchopu lilek vydával veselý trilek. Asi takový. V naší zahradě býval klid. Zejména ve 4 ráno. Ale pak jsem si všiml před ranní modlitbou, že jeden z bratrů má vytetované boty. Snad ve snu mě totiž navštívil samotný svatý František a ptal se. Co potřebuješ, bratře? Ne, on řekl, budeš stejně bosý jako tvoji bratři. A nebo si chceš přilepšit? A nebo by si raději potěmky novou botou. Jaké trepky. Ano. To víte, když vám někdo nabídne trepky, byl by člověk hloupý, aby neoslyšel. František z Assisi měl vždycky smysl pro humor, takže v misce k snídani nalezl bratr váleče koulivého místo trepky a... Pozor! Trepky byly pouze zobrazeny na nohou jako holografická projekce. Ale velmi komplexně. Jednou jsou takzvané boží trepky. Ano, jsou to boží trepky. Taková varianta Kristusek. Drží jako přilepené. Nemají podrážku, takže není porušen žádný věčný slib. A to ani nemáme Vánoce. Neboť slipy se musí plnit o Vánocích, jak už bylo řečeno. No, plnit slipy. Ale nevím, jestli... Představa s... plněných slipů je... Jestli je adekvátní dnešnímu, tedy... Nejdřív slipy plníme a potom je měníme. A mám dojem, že máme první píseň. Je to něco jako Mikuláš. Kdy dávají děti punčochu za okno a punčochu plní rodiče. A tady bez rodičů, jako sirotci, opuštění ve svých klášterech, si plníme své slipy sami. A potom si je vyměňujeme. Slipy se plní na Vánoce a o příštího Mikuláše se rozdávají. Se vyměňujeme, ano. Jak říkáme, život v naší komunitě byl vlastně pěkný. Občas jsme cvičili nějaké ty asány. Občas stál někdo na hlavě rok, dva, tři. Než tedy už nemohl. Občas jsme váleli sudy. Vytvářeli jsme mýdlo. Chovali jsme jeleny. A z nich jsme vytvářeli mýdlo s jelenem. Ano. Pěstovali jsme různé rostliny. Lilek. Pěstovali jsme chrámové rugby. Život nebyl tak smutný, jak by se zdálo zvenku. Jediné, co nám chybělo, bylo občas podívat se na tenis, nebo... Zejména, když se 12. gem protahoval takovým prapodivným způsobem, nebo už je ukončen? Máme dva mečboly. Máme dva rovnou? My máme dva mečboly. Bratři, modleme se. A sestry, také se modleme. Jen občas se při modlitbě ozval hlas z hůry a hlásil výsledek.
Bratři, jsou tam dva matchboly. Stačí i jeden. Jsou-li alespoň dva přítomní, již je s nimi náš manžel Ježíš. I jeden stačí. Jeden za všechny a všechny za jednoho. Možná to sledujete se zpožděním. Ale za mě je hotovo. No nic, ani v modlitbě nemá cenu pokračovat nějak nesmyslně dlouho. Řekl bych, nejdřív slipy plníme, potom si je měníme. A to je naše písnička, kterou zaspíváme na počest jakékoliv vítězky. Pro ty, kteří třeba přišli poprvé, představení je zcela improvizované a my vlastně nevíme, co se děje. Co ne, kdyby to nějak dopadlo, tak vykřikněte. Neutíkej, zajíci! Klidně si tu počkej, udrž úsměv na líci, nevěnuj se krajíci a neutíkej zajíci. Jen tu klidně postůj, udrž úsměv na líci a nevěnuj se krajíci. Život je tvůj, život je tvůj. Život je tvůj, život je tvůj, život je tvůj, život je tvůj. A tak se raduj, raduj, raduj. A z plných plic zaduj, zaduj, zaduj. Duj dala, duj dala. Duj dala, duj dala. Duj dala, duj dala. Duj dala, duj dala. Probouzí nás ráno, jmenujem se krajícům a slyšíme ano, velké ano, velké ano. Z nebe se k nám snáší hnůj, zemědělče se raduj, něco jako dotace. Přilíží ti z nebes zpět na zem domů. A tak si zaduj, zaduj, zaduj. A tak se raduj, raduj, raduj. A z plných plic duj. Nejdřív slipy plníme, potom si je měníme. Dřív si je plníme a potom si je měníme. Když jsou plné, stávají se naší měnou. Zatočíme s inflací, zaplníme do čista, naplníme pokraj
a jsou pevnou měnou. A jsou pevnou měnou. A jsou pevnou měnou, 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 do našeho kláštera vnesl bratr, který nepřerušil modlitbu po několik let, 24 hodin denně. Ve stoji na hlavě. Setrvával v modlitbě. Se sepjatýma rukama. Stoj pouze na hlavě, bez opory. Ignoruje gravitaci. Ignoruje gravitaci, volali někteří bratři. Čas i prostor. Ďábelský trik. Tohle za bratra. Ďábelský trik. To snad ani není bratr. To je ďábelský trik. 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 Někteří byli nespokojeni s dobrými výkony. Takhle se u nás v klášteře nepracuje. Takhle se u nás na hlavě nestojí. Ne. 5 minut, dobře, 10, 15 minut. Hodinu, prosím. Tolik let bez přerušení. Tolik let bez držení. On nejí, nespí. Otvory vpředu, vzadu nepoužity. Jediné vysvětlení, že má ploché temeno. To by ale bylo nepřípustné ulehčení modlitby. A nic takového. Klášterní klauzule nepovolují. Temeno. Ve jménu temena. Temeno musí být klenuté. Jako jídelní miska. Jedině stoj na temeni klenutém je výrazem skutečné zbožnosti. Plošina na plošině. Není žádný zázrak. Ne. Je to podvod. To umí každé závaží. Bratři, temeno se mi sploštilo tím časem. Tím dlouhým stáním. Tím dlouhým stáním. Původně byla moje šišinka stejně kulatá jako vaše. Můžete si to zkontrolovat na přijímacím protokolu. Přineste přijímací protokol. Na oslí kůži v pergamenu. Vyrytý, voskem, zapečetěný.
Zřejmě byl obraz trochu v teple a vosk změkl, proto ten obraz působí, jako by moje temeno bylo ploché, již když jsem vstupoval do kláštera. Cože? Tak někdo se znehodnotil tu římské plátno? Tak se to muselo stát. Papír vytvořený z tuřínových, jak se to jmenuje ty? No jak to máš za zadku? Jak se to říká? Osina! Papír vytvořený z tuřínových osin, do kterého bylo otištěn obraz tlnutého temene našeho bratra. Říkali, že to je skvělá vláknina. Proto jsem pozřel vlákninu. Říkali, že dlouho vydrží, že bude vyživovat, když budu stát na hlavě. V dobrém úmyslu snědl tu římské plátno, bratře. Tak. Chtěl si pročistit střeva, chtěl plnit slipy. Ale spod o Vánocích, tak jak je v klášteře zvykem, tak bylo domluveno, tak je to v řádu. Takový chaos tu ještě nikdy v našem chrámu nepanoval. Je to od té doby, co sem chodí ti manažeři. Snaží se překonat rekordy nás, mnichů. Nikdo z nás tolik many nikdy nesežral. Manažeři jsou přeborníci v tomhle oboru. My jsme obyčejní modlilové. Ale to, že se manažrouti přemění plátnožrouti, to nikdo nečekal. No, plátno může být mana. Dřív to tak ostatně bylo, dnes jsme zvyklí jíst v podstatě papír, ale dřív to bylo plátno. Tak jsme se řekli, že se vrátíme ke starým dobrým zvykům. Neměli jsme otvírat náš klášter pro tyto workshopy. Pro tyto víkendové workshopy. Proč ne? Modlitbou k bohatství. Tak je psáno. Napoleone. Napoleone Hille. Napoleone Hille, který sám sobě visíš u nosu. Ty Hille zavěšený na sobě samém. Ty, který myšlením k bohatství chceš spěchat a modlitbou ještě urychlit. Nerad bych kritizoval pořádky ve vašem klášteře, ale zdá se mi, že tady všechno není úplně moderní. Proč chceš kritizovat naše pořádky? Zdá se mi, že v pojídání many jsme my, manažeři, na tom mnohem lépe. Umíme skonzumovat manu prakticky v jakémkoliv skupenství. Konzumujeme many, many. Konzumujeme many, many. Konzumujeme many, many, many. Many, many, many. O many. O manitu, mani, o manitu. Indiánský bůh peněz pronikl do myšlení mnichů našeho kláštera a začali se modlit k bohatství místo k bohu. Skončilo? Ještě ne? Mí budou hrát celý naše představení. Říkám hlavně žádnej spěch. Já říkám hlavně žádnej zpěv. Klidně si na sobě boty nech. Klidně si na sobě boty nech. Boty nech. Stejně jsou tvý nohy samej mech. Stejně jsou tvý nohy samej mech. To protože jsi na tak dlouho lech, to protože jsi na tak dlouho lech.
Zarostl si řasou, nejen na obočí, zarostl si řasou, na nohy ti skočí. Zarostl si řasou, nejen na očích, zarostl si řasou, si divnej živočich. Jsi divnej živočich, divnej živočich, jsi divnej živočich. Člověk zelený, zelený člověk. Člověk zelený, zelený člověk. Místo hemoglobínu má chlorofil, jak se jistě každej dovtípil. Místo chlorofilu už nemá hemoglobín, v žilách prudí modrá krev, modrá krev, modrá krev. Fotosyntéza, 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 modrá krev, modrá krev. Alfa i omega, alfa i omega. Jak říkám, hlavně žádnej zbyl, klidně si řasu na sobě nech. Jak říkám, hlavně žádnej zpěch. Cítím dobrou zprávu v kostech. Náš osvětlovač sděluje, že vyhrála Krejčíková. Hlavně žádnej zpěch. Jen hlavně žádnej zpěch. Klidně si tu řasu na těle nech. Klidně si tu tukovou řasu na těle nech. Obrostla mě řasa tuková, když jaro zatuká, tuky, tuky, tuk. Kukačka zakuká, kuky, kuky, kuk. Když jaro zatuká, tuky, leze z díry, vystrkuje kníry a prohýbá se jako luk. A probíhá se, prohýbá se jako luk a probíhá se jako kluk. Leze tukan z díry, vystrkuje tuk. Prohýbá se jako luk a probíhá se jako kluk. Klidně si ten tuk na svým těle nech, pak ti přijde vhod při dlouhý zimě, při dlouhý zimě. Kdo je na podzim tlustý, na jaře je hubený. A kdo je na podzim hubený, na jaře je studený. Daruj tuk, posílíš mír. Naučili jsme se ze svých tukových zásob vytvářet výkonné tukové svíce. Stačilo si do břicha vrazit knot a zapálit. A nebo knotek. Ale muselo se to umět, aby se člověk nepoškodil žárem. Nepoškodil žárem. Potřeba použít takovou asbestovou podložku kolem knotu.
udržovali jsme v podstatě věčné světlo. Díky svým tukovým zásobám, díky našemu čištění, díky pročištění kvalitním tuřínovým plátnem. Jedli jsme jenom to nejlepší z nejlepšího. Manu, pránu a tuřín. A tuřínové osiny. Ale proč? Proč o tom vlastně zpíváme? Protože chceme zdůraznit sílu modlitby. Protože chceme zdůraznit my, sílu modlitby. Manažeři. My, manažeři. My, kteří jsme přišli k vám. My, kteří jsme přišli k vám. Klostera. Do vašeho klostera. My, kteří jsme navštívili. My, kteří jsme vaše navštívili. Zaostalé. Vaše zaostalé. Cely. Cely, díry. Modlitebny. Modlitebny. Kříže, lavice. Lavice. Boty. Zapšklé kotel. Oddělené oblohou. Konty, které, to všechno. Pavučin. Zastaralé. Hnusy. Zvyky. Vůbec neupgradeované, kdo ví kolik let. Kdo ví kolik staletí. Kdo se na to má dívat? Ve vašem klášteře i zatuchlina musí být udržovaná digitálně. Chceme převzít kontrolu nad vaší... Nad každým prdem. Tak. Neunikne nám ani... Ani prd. Ani prd. Neunikne nám ani pšouk metanu. Vše bude registrováno. Vše bude využito. Řízeno, harmonizováno. Tady bude rekupirace. Bude se kupírovat každej. Tady dojde k rekupiraci. A kdo je kupírovaný, bude znovu kupírovaný. A tady se budou kupírovat ocasy. A první pojev opat. No, je mu opat. Je mu už opat. Je tak dlouho v celibádu, že mu opat. Orgán, který není využíván, postupně atrofuje. V tom případě se nedá hovořit o skutečném celibádu. A nebo jsme se ocitli postupně v ženském klášteře. Bratři. Zkontrolujeme si pohlaví. Každý odběhl. Každý na svou vlastní stranu. Byla to malá strana, velká strana. Všechny ostatní strany. A nebo stačí čestné prohlášení. Dohodneme se, buď si budeme testovat navzájem, anebo postačí čestné prohlášení o stavu pohlaví. Nemohl bych si třeba jenom líznout. Je to, jak se to jmenuje, tenhle ten takový ten test? Antigenní. Já bych si prostě dal jenom antigenní. Bratři a sestry. Možná já, teda i sestry. Já tam nechci strkat tu špatně. Je na čase odložit bederní roušky. Chceme znát pravdu v plné nahotě. Dost domorodých tanců a kejklů kolem pařeniště. Nejvyššího manažera bohužel v tu chvíli prakticky nikdo neslyšel, tedy kromě samozřejmě vše přítomných. Nejvyšší byl tak strašně vysoký, že ho nikdo neslyšel z té hřišky. A všichni byli rozběhlí, každý na tu svoji stranu. Přesně tak. Všichni byli tak strašně nízko, tak rozdě dole, že nejvyššího vůbec jako nezaregistrovali. Ne, vůbec ho nezaregistrovali, ačkoliv jeho... Nejvyšší stále promlouval, stále promlouval. Jasná, bratři, sestry. Sestry, případně, ano. Co se tady budeme jako chudobit? Bohužel jsme postavili klášter i se střechou, takže jsme nejvyššího neslyšeli. Kdybychom byli v atriovém klášteře, jak bývalo za starý času zvykem, tak jsme slyšeli hlas nejvyššího krásně. Tak, avšak hlas nejvyššího se tříštil. Byl přehlušen varhanami. Od došky po šindole. Varhan k varhaně sedá. Píšťali, duněli silou větrů. A tak nejvyšší hovořil vlastně sám k sobě a v podstatě... Ale jemu to nevadilo. Ne, on byl nejvyšší. Byl nejvyšší, byl v pohodě, prostě mluvil, myslel, že říká příkazy. No, pak si vlastně ani z té vejšky nevšiml, že se to vůbec neplní. Pochopil po čase, netrvalo to ani několik tisíc let. Byl to problém, že nejvyšší byl prostě tak strašně vysoký, že ti dole ho neslyšeli a on ze zhora nevěděl, co se dole děje. No. Takže, prostě... Nejvyšší byl trochu mimo, no, to se dalo dělat. My u nás v klášteře se řídíme jenom příkazy nejvyššího. Tlumočí nám je sám opat. Ten nám říká, co nám říká nejvyšší. Je to pravda. Jednou ročně opat rozdával tlumoky s těmi příkazy nejvyššího.
A pak jednotliví mniši vyráželi do světa se svým tlumokem a museli tlumočit prostě po celý rok a pak se vrátit s plným tlumokem. Tlumoky se museli plnit, samozřejmě. Tlumoky se plnili starými příkazy, které již pozbyly platnosti a naopak rozdávali se místo nich úplně nové příkazy, takové ty, které by se správně měly rozdávat každý den. Několikrát, avšak tehdy ještě na to nebyl stará čas. Doba, na to ještě byly staré zatuchlé časy. Tlumoky musely být zaplněny tlučenými moky. Bylo třeba získat vlastně žebrotou, v jistém smyslu vyprosit si nějaký mok a tak dlouhým tlučením ho měnit v tlumok. Takže například z mléka se stávalo máslo. Ano. Například z mléka bylo máslo. Z piva bylo víno. Z vody se dělalo víno. Z piva se dělal takový zákvas. Zákvas a potom z vína se zase zpátky jsme se vraceli. Vlastně z piva vznikl chléb. Z tekutého chlebu tlučením vznikl prostě chléb. To pivo se dalo krájet po roce. Pivo se potom mazalo na chléb přímo. Jednoduše, nebo máslo, což bylo v podstatě změněné. To bylo lepší. To bylo na pivní chléb se pak mazalo máslo, vzniklé z mléka. Základ prostě byl ten tlumok, ten, který vycházel z nejvyššího příkazu, nejvyššího, který nám samozřejmě tlumočil opat tam. A pokud někdo vyškemral někde víno, plný tlumok vína a rok s ním třásl, vzniklo takové želé. Lehce opojné želé. Takové univerzální. Bylo to i pro děti. Děti si mohli si medvídka malinkého klidně přešvíknout takového vytlumočeného. Bylo to dobré na kosti. Velice dobré to bylo na kosti. Děti měly nádherné kosti. V našem klášteře byly děti opravdu zdravé. Bylo tam spousta dětí. Nevíme, kde se vzali. Zřejmě se vzali, tu se vzali. Byly to krásné děti, zdravé. A věřili jsme, že časem i oni budou umět tlumočit příkazy nejvyššího, tak, jak nám je sděluje náš opat, který se nikdy nemýlí. A to by mohla být druhá píseň, kterou bych nazval Žádná mýlka. Nebo že zmýlená neplatí. Nebo že žádná mýlka se nejí tak horká. Se nejí tak horká, jak se uvaří. Neslyší. Nejvyšší, o nejvyšší, co pak nás neslyší. Jste daleko. Sami pod hvězdami, zůstáváme sami pod hvězdami, zůstáváme sami pod hvězdami. Vždyť ani hvězdy možná nejsou s námi, nás neslyší. Hvězdy možná nejsou s námi, nás neslyší. Nás neslyší hvězdy ani nejvyšší. Je lákáme svými pyramidami, a tak je lákáme svými pyramidami. Už nechceme být sami, chceme, aby tu byl Pán Bůh s námi. Pod hvězdami, Pán Bůh s námi, pod hvězdami, Pán Bůh. Pod hvězdami. Tak jako do tuku zasuneš knot, měníš se v pyramidu zářící, kde světlo přijde vzhůru vhod a odrazí se jemu na líci. Tak hořeli jsme jako o závod,
tak hořeli jsme jako o závod. A můzla pod hvězdami, a můzla pod hvězdami, už nechceme být sami, už nejsme sami, už nechceme být sami, vždyť už nejsme sami. Vždyť nejsme sami, každý je sám se sebou, každý je sám se sebou, s sebou. Avšak plamen prohluboval žízeň, avšak plamen prohluboval žízeň. Plamen žízeň nezažene, volal nejvyšší, avšak marně. Plamenem žízeň neutišíš. Od plamene k prameni, od plamene k prameni. V tu chvíli vytryskl pramen, v tu chvíli vytryskl pramen, v tu chvíli vytryskl pramen. Pramen vytryskl z plamene, tak jako světlo z temnoty. A protože slova mají různé významy a možnosti, byli jsme svědky také mimo jiné ejakulace pramuže. Pramen vytryskl. To ne, vykřikl opat, tak to nebylo. Tak vykřikl opat. Nebo... Sfalšujme pravdu! Všichni jsme byli toho svědky, ale všichni víme, že tak to nebylo. Viděli jsme to na vlastní oči, ale víme, že jsme byli omámeni. Tak to prostě nebylo. Temné síly zmátly naše zraky a smysly a vše. Odstup pravdo! Varhany se proměnily v havrany. Písmena měnila svá místa. Jen významy se přehazovaly. Jen pravda zůstávala taková nějaká furt stejná. Pravdoucí. O ničem prakticky furt stejná, prakticky dost nudná, jako zjevná, taková očividná, avšak ne, ne. Obsah čtverce nad přeponou se rovná součtu obsahu čtverců nad oběma odvěsnami, zněla pravda. Nic takového v našem klášteře nebude trpěno. Řekl opat. Počkej, zachovej to gesto, to je vynikající. Nebude trpěno. Ne, předtím, jak jsi to udělal s tím, jako... Víš? Nic takového v našem klášteře nebude trpěno. Tak, tak je to ono. Ještě jsi měl takový jako prohnutí zvláštní. To už se mi asi nepověděl. Ne, jako... Uvolni nebude to. Trpěno. Ne, jako tam šlo o tu křivku toho těla, o tu barokní křivku. Nebude trpěno. Tak, ty jsi měl takovou křivku. To je ono, jako barokní socha, tu náhle stojíš na jevišti. Nebude trpěno. A náhle máme pocit, že jsme na Karlově mostě všichni, ano. Nebude trpěno. Nebude trpěno. Tam se dává, tam do kelímku. Nebude trpěno. Tam je kelímek, tam. Řekl světec, neboť ani světec nehrabe zadarmo. Taková je pravda. Řekl světec. V tu chvíli... Tak pravila Vltava. Myslel jsem, že se skrypty ozvaly kroky. Kroky Vltavy. Vltava se dala do pohybu. Už dlouho stála na místě, avšak pod tíhou pravdy se i Vltava dala do pohybu. A pak posel přinesl zprávu. Bratři a sestry, dnes došlo k souloži Labe s Vltavou. Někde umělníka. Oba vytrysklé prameny se postupně spojily.
Bratři a sestry, máme ještě jednu zprávu. Za Mělníkem pokračuje Vltava. Zjistili jsme to podle ženy, podle sestry, podle naší sestry, o níž víme, že když se její klín dotkne hladiny Vltavy, jenom tehdy ona má orgasmus, jenom tehdy. Za Mělníkem měla orgasmus. Když se dotkne hladiny jakékoliv jiné řeky, zůstává netečná. Zůstává netečná, chladná. Je jí jenom trochu dobře, ale nedá se hovořit o plnohodnotném orgazmu. Takže za Mělníkem pokračuje bratři Vltava. Jistě jsme to jasným testem. Orgastickým testem naší sestry. To se nikdo nesmí dozvědět. To se nikdo nesmí dozvědět. To se nikdo nesmí dozvědět. To nikdo, nikdo. Ne, ty to jako hajluješ, jako musíš tak, jako, nikdo nesmí dozvědět. Nikdo nesmí dozvědět. Neboť i lež musí vzít na sebe elegantní podobu, aby byla... Lež má krásné nohy. Tak, má krásné nohy. Přemýšlím, jestli už by neměla být pauza. Asi jo. Já myslím, že je to jako zralý na přestávku. Že? Protože... Ne, tohle to už je opravdu moc. To je vyhrocený. Se tady dneska děje. Přepište dějiny. Bára je ve finále. Je to asi, je to pravda. Necháváme se unést prostě jenom proto, že se prameny Labe a Vltavy konečně historicky poprvé setkali u Mělníka a došlo k souloži Labe s Vltavou. A my jsme z toho trošku, promiňte, uvytržení, že jsme se jako dostali v té Akáše, prostě do toho okamžiku, kdy to vznikalo, protože dneska jsme na to zvyklí, tam se to souloží jedno přes druhou, že ta vlna za vlnou, tam to jde, tam se mu nikdo nediví. Dneska už ani nikoho to neohromuje, že jo, málo kdo, jenom ta žena, ta naše sestra, ta tam pořád jako vejská. No ne, protože totiž to, že tyhle řeky se spojují u hlubníka, to jaksi je samozřejmost, že jo, to je v našem klášteře nepsané pravidlo. Proto je dokonce napsané. Jistě. A všichni dostáváme orgasmus, když se dotkneme dna. Když se naše klídny dotknou dna. Avšak toto je sestra Mělnická. Její klín se dotkne hladiny. To už skoro vypadá jako, že to je pauza. Že jo? Tohle působí už jako pauza. To prostě je pauza. Jako. Pauza mezi hlubníkem a Mělníkem. Prostě to přerušme jako násilně. Teďka tady se nedá dělat nějaký elegantní teďka konec té první půle. Násilně to normálně to přetrhneme. Rozběhneme se do svých barových kojí a do toaletní. Oblečte si ty toalety tam. A sejdeme se prostě po jaksi vyzkoušení toalet a barových za těch... Kdyby toalet se nedostávalo, tak si je prosím vás půjčme navzájem. Takhle se to v našem klášteru dělá. My jsme taky pro sdílení toalet, ano. Sdílené toalety. Myslím si, že na plese, když se dohodnou ženy a sdílí své toalety, takže si zatančí každá postupně. Hlavně žádný spěch, jako nemusí tančit všichni najednou. Někdo prostě čeká bez toalety a někdo s toaletou tančí. A muži si zadají a ženy si taky zadají. Je to tak? Prostě se poctivě, spravedlivě vystřídá. Prostě si zadejme si. Dámy a pánové, zadejte se a vraťte se za 15 minutek, uděláme si takovou přestávku a poté se konečně vrátíme na začátek představení, tak. Abychom si vyjasnili, co se to tam stalo. Konec ten už máme. Konec jste viděli, to už máme. Pauza mezi hlubníkem a Mělníkem. Ale ve druhé půli zahrajeme tu mezeru chybějící, kterou jsme omylem vynechali. Se po té sportovní první půli mohli ve druhé půlce už věnovat nějakým vážnějším věcem. Konečně. Ano, chléb a hry, je to tak, je to potřeba k tomu, abychom nějak tak přežili ten život. A hry byly a teď se pusťme do chleba. Teď, ale nejenom lachma je pokrmem nejenom pro tělo, ale i pro ducha, pro duši. To slovo, které se tedy potom překládá, chléb náš vezdejší, lachma, cunkanán, jaomána, to znamená vlastně potravu i pro ducha, i pro duši. Pojďme tedy nakrmit něco, samotného ducha. Něco jako smysl?
Smysl? Smysl? Něco? Něco jako smysl. Smysl? Chleba něco jako smysl. Smysl, není to nesmysl? Smysl ve smyslu. Smysl? Není to nesmysl. Smyslový papír. Může být člověk vybaven několika nesmysly? Nehmatem, nečichem, nezrakem. Nechutí. Nechutí. Nechutí určitě. Nechuť je, myslím, nesmysl, který v současné době musíme připočítat k těm pěti smyslům. Máme pět smyslů a jeden nesmysl. Nechuť. Takže máme všech šest pohromadě. Všech šest pěkně pohromadě. Pěkně pohromadě máme všech šest. V jedné ošatce. Ošatka. Všechny smysly i nesmysly v jedné ošatce. Babička si uvázala novou ošatku. A strčila si ji do kapsáře. Babička Boženy Němcové dokázala ošatku tak umně tak rozválet na válu, že si z ní vytvořila ošatku. A pak si ji zavázala a zakryla i škapulíř. A to vše byla schopná ukrýt v kapsáři tak umným způsobem, že to nepostřehl ani pan kníže. A že ani žádný kapsář nebyl schopen z kapsáře vyjmout ono takzvané babičino tajemství, což byl likér, tedy speciálně tlumočený. Byl to speciálně tlučený likér, který byl ze slz nebohé Viktorky. Tedy někdy se říkalo Bohemka, někdy Viktorka. To znamená, byl to jako jakýsi sekt. V babičině škapulíři bylo babičino tajemství, to byl takový sekt. Bohemka, Viktorka. Ze slzí tedy té nebohé vyjící ženy, která reprezentuje v onom díle to provalení iracionality. Tak. Stělesnění jaksi nebohého sexu. Babička zůstávala u sektu. Babička byla na věcí, zůstávala u jemného dráždění škapulíře. Když Božena Němcová, psala tuto pasáž knihy, tam nebylo jisté, jestli jí nedošel náhodou ingoust, neboť někteří filologové se domnívají, že tam mělo původně být napsáno dráždění škapulířem. Ale není to jisté. Je to ona proslulá studie profesora Osolsobě, která se jmenuje Chybějící M. Kterou samozřejmě zneužívají matematici. Ve svém E se rovná MC na druhou. Protože pak, když zde by chybělo M, rovnice by byla hodně zvláštní. E rovná se C na druhou. Tam profesor Osolsobě by toto považoval za kosmický žert. Avšak profesor Osolsobě jde až tak daleko, že tvrdí, že toto chybějící M pravděpodobně chtěla využít právě Božena Němcová ve svém dráždění kapulířem. Kapulířem? Samozřejmě. Takže už i chybějící Eš. Pomalu nám inkoust Božence dochází. To víte. Ingoustem to není tak snadné, jako například u propisovací tušky. Přesně tak. Kterou vynalezl? Kdo to vynalezl, to propisovací? Mě to nedávno překvapilo, kdo je vynálezcem propisovací tušky. Já si myslím, že to je Chuck Norris. Ne. Počkejte, kdo to tady, ví to někdo v sále? Nedávno se o tom zmínili a já byl úplně překvapen, kdo je vynálezcem propisovací tušky. No je to věčná tuška, že jo? Je to věčné pero. Já bych řekl, pokud se bavíme o smyslu, nemůže to být nikdo jiný než nejvyšší. A někdo snad jeho prostřednictvím tady. Nejvyšší, ty myslíš toho, jak dosáhl 272 cm? Ten nejvyšší, který kdy byl zatím na zemi zaznamenán? Podle mě ten je jeho zástupcem. Robert Wedlow, že se jmenoval? Robert Wedlow. Muž, který když se fotil ve svém bytě, tak stál takhle u stropu. To jsou nádherné fotky z jeho bytu, kdy on tam takhle stojí. A nebo kdy Robert Wedlow, který měl ty boty asi 105 cm velké, jak drží na dlaní toho nejmenšího člověka na světě. To je nádherná fotka. Ten měl asi 38 cm.
To byl muž, který byl menší než největší penis na světě. Který dosáhl... Neměl Robert Vedlou. Ne, to neměl Robert Vedlou. To zase měl někdo a to bylo 42 cm. Samozřejmě tedy v toporu, nikoli jako v tom. Takže když by stál onen penis vedle toho nejmenšího muže, tak o 4 cm. Avšak... Byl prostě menší ten nejmenší chlap. Ten by vzhlížel k penisu to... Bylo to až po dráždění škapulířem. Tyhle ty středověké techniky, které se rozvíjely... Jsou osvědčené. Zejména v klášterech jsou velice osvědčené. Jsou osvědčené. Tam jak si... Tam je těžké udělat chybu. Ale jak jsme říkali, šel bych od toho sportu už pryč. Tak, k tomu smyslu. K tomu smyslu. Šel bych od těch rekordů a to věčného měření. Nejvyšší, nejnižší, já nevím, jaký nej. Největší. Šel bych prostě k tomu poctivému, jaksi rozprostraněnému, ještě nerozlišenému, původnímu, jakému si... Prazdroji. Ano, ano, přesně. Vy mluvíte z duše a jsme zpátky u toho chleba. Tekutého chleba. Ano. Prazdroj je otcem zdroje. A zdroj je tedy tvůrcem všeho. Tak. Na počátku byl jeden. Jeden se měnil ve dva a dva v 10 000 věcí. Tak praví legenda. Tak praví legenda, však co bylo ve skutečnosti na počátku. Tam to není úplně jasné. Byl to škapulíř? Bylo to M. M. Bylo to E. Nebo Eš. Eš. Na počátku. A bylo, nebylo? Byl, nebyl. Za sedmero horami. A v nějakém počátku. A sedmero dolami. Dolami. Dolamity? Dolamity. Na nějakém takovém počátku něco asi bylo. Se hádalo bylo, Eš a M. Bylo s nebylo. Šem. Šem. Šma. Na počátku bylo šma. Šmakovné, šmakovné, šma. O něco později se začalo dohadovat bylo s nebylo. Bylo s nebylo se, bylo se, dohadovalo se. S nebylo, dohadovalo nebylo se, s nedohadalo se, bylo s nebylo. Ztrácel se smysl, ale hádalo se. To běželo současně. Paralelně, ale na vrstva. Tak, v akordu. Akord. Akord vyvolal potřebu akordeonu. A tak vznikaly věci. 10 000 věcí by bylo úplně stačilo. Na počátku byl zvuk. Řeklo bylo. Akord. Mluv, já budu takový paralelní. 10 000 věcí by bylo úplně stačilo. Pravilo bylo. Akord, souznění, kruží tón. Nebylo, nepravilo nic. Potřeba akordeonu. Avšak nebylo. Nebylo soustava. Tak zcela spokojeno s tím, co pravilo bylo, bylo. Různých tónů volala potřebu akordeonu. Rým zjevil se tu náhle. Akordeon a smění je vlastně kord. Měnilo se v básní. Kord tónům trčí z akordeonu. Když zmáčkneš držky. Když zmáčkneš držky tlapou medvědí, když požil z želez vína, pak, a to lidé nevědí, pak mizí trest i vina. A zůstává jen širá pláň, radost a mortadela. A letec na svém rogalu. Tak se to brachu dělá. Já uplamene jsem a žízní hynu. Horský jak ovce, zuby drkotám. Občas si vykouřím svou domovinu. Nahý jak žervé, oděn jak prezbuřcám. Bratře, tvá řeč tak jasná, jak slunce, jež kolotá tam, v neskončených hříších. Ty jsi básník, mistr slova, ty řekneš tvá řeč, slyším tvář, eč. Bratře, tvář, eč. A přemýšlím, co jsi chtěl to říct. Sám nevím. Ty jsi básník slova.
sám zmaten jsem z toho eč. Kort tvého smyslu do mých útrop klová. Nic z toho nechtěl jsem, bratře, tomu věř. Tak prosím, teď mi neuteč. Chtěl jsem jen říct. Tak řekni to. Tam ta věc, tam v neskončených říších. Na čem tam drží as? Na háku? Nebo nějaký vlas eč? Či vlas ečnice? Eč a ečnice bylo, nebylo. Bylo, nebylo, eč a ečnice. A cévy na vše civí. A planéty se ozývá. A dokud planéty vládnouti bude tu, tak nikdy já tu nebude tu. Jen tu, planéty. Jen planéty. Kde plané já? Kde plané já? Já plané v ty? Já uplamene jsem. A hynu přízní? A přízní hynu. Přízní hynu. Horský jak kotel. Suky drkotám. Ni ovce již kotel? Bez ovce život je. Bez ovce život můj. Vidíš-li poutníka kráčí průlinou, dřív než červánky se pominou? Toť budoucí život můj. Bez ovce. Bez ovce láska je. Bez ovce láska má. Bratře, ty s básníkem. Neb bez ovce láska má. V neskončených říších, na čem tam asi visí? A háku? Či v lásečnici? Refrén ten se nám stále vrací. Jakou to dá těžkou práci vyhnout se refrénu? A kešlo se zpět vpřed, vpřed, vpřed. A hlava textu, kde si mizí? Snad v ocasu, ní v refrénu. Tam na opiši. Opiš je ve staročeský delfíní ocas. Tak. To se vsaďte. Tam na opiši. Tam. Hlava textu mizí. A zůstává jen zvuk ten ryzí. Ryzák. Jak ržá svou rzí. Tam nyní kutejme. Tam se teď vydejme, na opiši. A plavá láska nelezaví. Ještě cítíte. Ještě cítíte. Ještě cítíte. Ještě to, ještě, že právě toto chybělo. V první půli. Bez tohoto by tamto. Nemělo smysl. Smysl nedalo. To by byl samý sport a závod. Zůstalo by to jen u sportu a přepisné dějiny a takový. Nasprostlé dvojsmysly. Ne, ne, ne. Smyslu se dotknout musíme a kutejme, až opiš. Až opiš. A dokud poezie, tak je tu poezie. Čas opiš. Tak bylo myšleno. Čas opiš, ne časopis. Čas opiš. Tak žije poezie. Tak dobře mluvíš, bratře Petře. Však jen pozor, nepřepe při vepře. Však stále v té neškoncené... Na háku? Neškoncené. Neškoncené říši. Neškoncené říši. Neškoncené říši. Bez ovce. Na čem to asi visí? Na háku. Či v lásečnici? Či na haku? Na hagu. Haka. Tak světlo se světlem se objímá.
a visí samo v sobě. Někoho to snad dojímá. Někdo se točí v hrobě. A někoho dojme to až v hrobě, až vše si spočítá, či je mu spočítáno, zda básník vydojil dojem. To však nebylo jeho cílem. Básník chtěl pouze vyjádřit tu trest, ten prazdroj. Chtěl jenom stisknout božský struk. Však struk ní muk. Jen plavě, hladce, bezbolestně. Žádných muk, ní muk. Jesenka. Zbortěné struky to. Struků jesenka příští. Jesenka. A řidič truku? Strucu jede dál. Chuck Norris onzoval. Řidič truku. Tak onzuje on dál. Jen onzuj, Chucku, struku. Jen onzuj dál, bez ovce láska je. Sklamá nať, láska má. A neptej se, Chucku, na čem to tam visí. Hrnku! Dost! Raději se drž volantu svého. Na háku. Či vásečníci? Tak slova rajtují, jak tajtrlíci. Tak slova tančí, jak na rozpálené pánevi kapky vody. Zhruba tak jako. Zde, před vašimi zraky, vytryskl pramen poezie. Tak Karel Hynek ještě žije. Hrnku! Wilhelme, Jarmilo, byl pozdní večer, 1. máj, večerní máj, bez ovce. Kulásce! Zval hrdličin hlas. A kulasec? Nic. Měla vlasy samou loknu. Ráno přistoupila k oknu, vlasy samou oknu měla a na nic víc nemyslela. Nesuší si vlasy fönem, nejbrž jen tak nad plamenem, nejbrž jen tak nad plamenem. Já u pramene jsem a míjí vlasy, já nesuším si vlasy fénem, já suším vlasy větrem o záhon.
řeka. Teď bude s lidmi, amen. Tak už si nesouš vlasy. Tak už si nesouš vlasy. Tak už si nesouš vlasy. Přijdou horký časy. A sopka soptí dál. A sopka soptí dál. A láva přede mnou, a láva za mnou, a láva nade mnou, a láva pode mnou. Ty horký časy jen tak nestuhnou. Nebo snad jo. Tekutý zlato. Tekutý chleba. Tekutý zlato. Tekutý chleba. Šalalala. Je. A měsíc, bílý srpek dne, vyžíná ticho z kamene a říká neříkané. To teda je Jan Skáce. A měsíc, bílý srpek dne, vyžíná ticho z kamene a říká neříkané. A měsíc rybí oko v tůni, noční rybí zpěv. A měsíc tasím svůj kord a v akord společného oka nořme se, sestro, bratře. A měsíc bílý dne vyžíná ticho.
kamene a říká neříkané. Když se ohlédneš, skameníš, Romane. A když se neohlédneš, skameníš také, Romane. Kámen si a v kámen se obrátíš. Ebe, ebe, ebe. Potři svůj kort liščím ohnem, voláš odpor. A statickou eč. A pyramida, pyramida se zvolna roztáčí. A pyramida se zvolna roztáčí, tak jako Merkaba, Merkaba, tak jako vůz tvého těla, tak jako tvůj knot se roztáčí. Roztanč. A pyramida se zvolna roztáčí. Přiveďte Nil do nitra ohně. Z plamene pramen. Spojme tu oheň s vodou. Svém šemíku. Horimír na šemíku uhání k neumětelcům. Naše zápalky, solo, sušice hoří i mokré, tak spojujeme plamen a pramen. Březová kůra hoří i mokrá, tak spojujeme plamen i pramen. Naše zápalky, solo, sušice nejsou žádné sirky. Ne, ne. A březová kůrka tu ponechme trampům. Všude bříza o dvou kůrkách. Naše zápalky, solo, sušice do každé domácnosti umí tohle vaše březová kůrka. Tak jako klávesnice, piano. Bílé a černé střídají se, tak obě kůrky, břízy střídají se, černá a bílá, jako oko v poli. Takhle já myslím, že je jako dobrý, ale já bych tu předehru před tou reklamou trochu zkrátil. Jako tam je možný, že lidi už by to třeba nevydrželi. Jako, víš, dneska běžný divák už je zvyklý na takový shoty. Po třech minutách musí to jít, ta reklama. No, to je spočítaný. Jako tady. Takhle, reklama by měla být trošku kratší než ten úsek předtím bez reklamy, ale ne o moc. No právě, tady je to, tady ten nepoměr je hrozně velký. Jo, prostě dlouho bylo ty básně, já vím, to poezie. A to už dneska vůbec nikoho nezajímá, jako, rozumíte, s tím si choďte, jako, to jste měli přijít dřív, když ještě nebyla televize. Hmm. Tak vy to platíte, vy máte právo, jako, to chtít, jak to chcete, že? No, ale bych chtěl, aby aspoň někdo to viděl, jako. A
Aby ještě někdo byl vzhůru. Jako. Zase, kdyby jako už bylo to dlouhý a ty lidi by usnuli, tak ta reklama jde podvědomí rovnou, to je lepší. Jako. No jako, máte dobrý PR, to jako jo, ale... Ne, PR musí být na druhou, to je PR na druhou. To je dobrý, to je v pohodě, jako. To já bych bral, jo, ale přece jenom, o maličko, já bych třeba vynechal tam některý ty refrény. Jo. No, to stačí jednou, dvakrát. Refrén se vlastně nemusí nějak opakovat, jo. Je to refrén. Ne? Když je to dobrý refrén, no. Tak stačí, aby jednou zazněl. No a řekne se, hele, tohle je refrén. Tak, no, a je dobrý. A je dobrý. To... Proč to opakovat? Dneska nejsou lidi blbí, nemusí se do kolečka no. Říkat. To se normál... Hele, tam se udělá titulek, refrén. Jasně, a každý si to nahraje stejně, pak si to pouští dokola, že jo, tak proč by se to mělo hrát dokola? Ale to už všetci dělají ve svém volném čase. Jistě, podle to tak, jak kdo blbej, ať si to prostě jede do kolečka tolikrát, než to jako pochopí tu reklamu. Přesně. Přesně. Ale nám jde o ty zápalky. Třeba se může říct, no, kdo se zapalovat, sám musí hořet, nebo něco takového klasického. To už je starý. No, tak ale starý, ale dobrý, to nemusíme, je tam recpu nějak, jo. Ale prostě, jak říkám, jo. Hele, já bych tam dal, ten, kdo si chce v životě ještě aspoň škrtnout, koupí si naše zápalky solo. Ne? No, to by pak vypadalo, že si máš škrtat solo, jako... Tohle bych nepodporoval. Jako... Ať si škrtá solo, co je nám do toho? Je to bezpečnější, nerojde k nákaze. Nerojde k nákaze. Ať si škrtá každý solo, je to ale, tak bych tam teda ještě... se pak nemůže šířit. Já bych zdůraznil, ale udělejte si hezký večer. S našimi zápalkami. No jasně, děti. No. Děti. Udělejte si. Děti, udělejte si hezký večer s našimi zápalkami. Já myslím, udělejte si děti a hezký večer, nebo takhle. Udělejte si hezký večer a taky děti. Jo? Udělejte si dnes večer děti s našimi zápalkami. Protože naše křivka furt je taková slabá. Jako. To pravda. Potřebujeme dostat křivku nad dvě, aspoň na dvě. Takhle, tak já bych tam dal tenhle ten slogan. Konec neplodnosti, zápalky, solo sušice. A to je ono. Ne? To je ono a pak je zbytečný to všechno předtím. Tak a nemusíš to nějak vysvětlovat, no, protože je to jasný. Konec neplodnosti. Zápalky, solo sušice. A je to. Naše. Půjdou na odbyt, jako půjdou na tračku, to uvidíš. Jo. To je fofr. Akorát se k tomu musí dát návod, jako kam si to mají dávat. No. Aby tam nedošlo nějakému zranění, dneska už ti lidi jsou prostě pomatení. Ne, fakt pak to řešíš s právníkama zbytečně, že jo? Protože jako vlastně oni si to strčí, kdo ví kam. No, potom se myslí, že jim to pomůže s neplodností. Jo? To jako, takhle to jsme nemysleli. No. Takhle bych to dal, hele, tak to pojďme to říct úplně jasně. Krabička zápalek do každé dělohy. Ne? Jo. Protože naše škrtátko spojuje oheň s vodou. Jo? No. A to už jim jde, ne? To už každý bude klapne. Ale ty lidi nejsou blbí, jako. Jistě, stačí trochu, ale takhle. Jakoby chytrý mu jako napověz no. A loupí ho, trkni, no. Tak. Jo. Škrtni ho uvidíš. Da? Jo? Škrtni ho uvidíš. Hele, chytrý mu napověz a hloupý mu škrtni. Zápalky, solo sušice. Ne? Jo. A to si vlastně koupí každý. Někdo si myslí, že je chytrý a o někom si myslí, že je hloupý, ne? Tak on to koupí. On to koupí. Tam tomu to koupí, ten to koupí jemu a mají to všichni. Jistě, jde to na volby. No. To chce jenom trošku vzít jako fištron do hrsti a prostě máš to, že? Prostě si škrtnout. Tak. Žádný vrzání. Škrtání. Místo vrzání máme škrtání. To je ono. To je to ono. Vrzání máme škrtání. Tak to máme. Teď jenom jako to dát nějak jako do noty, to, že jo. Do akordů. Tak to máme, no. Tak hlavně, že to teda splnilo ten obchodní účel, no. Umění už dneska netáhne nějak, jako no. Nikoho nezajímá. Tohle koho by to zajímalo, prosím tě, tady. Zahraj tu poslední. Co to je za zvuk? A všichni. Slavík si musí aspoň jednou hrznout. Skřivám, ne?
Ne Slavík, Skřivan. Počkej, to je... Slavík teďka... kolota. Slavík si musí zakolotat. To je Slavík. To je z Romeo a Julie. A to je Skřivan. Skřivan si musí vrznout. Podle mě by se mohl vrznout Slavík. Slavík si může škrtnout. Jo, takhle. Tak. Skřivan si může aspoň jednou vrznout. Kdyby měl Slavík klidně přitom zmrznout. Naše zápalky umožní všechno škrtnout. Všechno škrtnout. Když tě něco trápí, tak to škrtni, solo sušice. Hele, já jsem taky na něco přišel, poslouchej, jo. Když tě něco trápí, tak to škrtni jedním vrzem. Když ti někdo vadí, tak ho škrtni, solo sušice. A teď? Škrtni ho jedním brzem, jedním prudkým brzem. Všechno, co ti vadí, škrtni solo sušice. Jedním brzem. Jedním vrzem. Hlavně přijeď vlastním vozem. A víš co, přijeď vlastním vrzem, napíš. Jo. Nebo počkej, přijeď vlastním solosušice, ne? Ne? Takhle. A jo, to bude potom to. Nelepší. Hlavně přijeď vlastním solosušice. U nás můžeš klidně sušit se. Solo sušit se. A teď solo sušit se. Loučí se s vámi Zdeněk Konopásek. Žádný spěch, Zdeňku, pěkný dlouhý loučení, jedem. Loučení, to je někdy víc než láska. Skutečné loučení. Loučí se s váma Pierre Lachaise. Jedním brzem. A taky Jára Dušek. Ahoj, ahoj, ahoj. S vámi loučí Zdeněk Konopásek. Pierre Lachaise. Jedním vrzem. A já Beruček. Umí. A do třetice. Se s vámi loučí Zdeněk Konopásek. A žádný z techniků. Pěla šest. Jedním vrzem. A jedna ruše. Umí. A už dost, už nevlázněte. Už to nechte.
samozřejmě se s váma loučí taky Viktor Zborník a Dan Krucký. Kdyby někdo chtěl se přihlásit k nám do kláštera, tak přihlášky jsou tam na šatně. Ale kdyby si někdo chtěl koupit zápalky, objednat ty větší rodinný balení, jsou to takhle dlouhé zápalky, nádherný. Ale cancáky se u nás neprodávají. Ne. To si každý přinese svůj vlastní cancáky. Každý svůj čutoru na babičino tajemství, to je jasný. To je čepovaný. To je tam na baru, můžete žádat babičino tajemství. Na šatně mají ty přihlášky teda do toho kláštera. A můžete si tam zakoupit i věčný slipy, který si můžete začít pomalu plnit. Protože Vánoce jsou za rohem. Vánoce jsou za rohem. Čas běží tak rychle, skok. Najednou rok sem, rok tam, nikoho to nezajímá. Klidně na rok se zavřou divadla, proč ne? Co je komu do toho, no. Takže... My jsme teda rádi, že my jsme tady hráli, že jo, prakticky každý večer. Hráli jsme každý a nikdo nechodil. To bylo smutňoučký. Jako bylo nám to trochu divný, jo, že nikdo nechodí, říkali jsme si, no, proč nechodí. Pak jsme se dověděli, že je nějaký zákaz, že je nařízení. To my nevíme, my tady odsud ani nikam neodcházíme. My to nevíme. To máme jako postavení. My tam vzadu vyrábíme sirky, zápalky, šijeme slipy. My nemáme čas jako číst nějaký zprávy nebo poslouchat nějaký zákony nově vyhlášený. Ne. Nám zajímá starý zákon. A poprosím o závěrečné slovo Zdeňka, který dneska nezvykle mlčí prostě. A jenom se tak směje pod fousy, ale... Zdeňku, poprosil bych tě o takový nějaký shrnutí. Já jsem si teda občas večer naladil rádio, jo. Já jsem nějaký zprávy měl. Tak proto radši nic neříkáš, vy? Že on je kontaminovaný, no. Zdeněk chytil zprávy. My dodržujeme, my hygienu dodržujeme. Hygieniu. Ne, prostě, pěl to je hygienius. Ne, opravdu je hygienius. Jak jsem řekl, o Vánocích, jo? O Vánocích. Ne, častěji. Dodržovat hygienu. Teď psali. V Mladý frontě dnes. No. Jak ženská pozná chlapa si, který bys už neměla chodit prý na druhý rande. Jak to pozná? Nevyměňuje si trenýrky třeba každý den? Taková ženská potom s takovým chlapem už se nechce potom potkat, protože je to prase. A ona mu pak řekne, promiň, ale tyhle trenýrky jsem už viděla včera. Takže zítra už chodit nemusí. No? Promiň, ty jsi šel na záchod a vrátil jsi se stejnýma trenýrkama, se kterýma jsi tam šel? A potom se pobleje, protože to ona nedá.